Symbolem boje za práva žen v Latinské Americe je Eva. Ne ta biblická, ale Evita Peronová. Právě ona je stále inspirací pro miliony latinoamerických žen. A pravdou je, že i téměř 60 let po její smrti stále mají za co bojovat. Latinská Amerika je plná paradoxů. Postavení a práva žen jsou tady často na, stručně řečeno, otřesné úrovni. Přitom se ženy dokázaly právě v Latinské Americe dostat už mnohokrát do špičkových politických funkcí. V 16 zemích zastávaly pozice viceprezidentek nebo premiérek a dokonce ve 3 zemích aktuálně zastávají pozici nejvyšší, tedy funkce prezidentky, což se týká Kostariky, Argentiny a Brazílie. A jedné z prvních dam, tedy Kristině Fernándezové z Argentiny, v tuhle chvíli dáváme v Horizontu ČT24 slovo. Unas mujeres que con pañuelo blanco se atrevieron donde nadie se atrevía y lo hicieron. Značný vliv v Latinské Americe získávají také ženská hnutí. Třeba i proto, že muže pobila nebo uvěznila diktatura, případně jsou obětí válek, jako té drogové v Mexiku. Latinská Amerika má mnoho významných žen. Jen jedna ale získala Nobelovu cenu míru v roce 1992 Guatemalka Rigoberta Menchú. Kvůli obhajobě domorodého obyvatelstva musela uprchnout ze země. A teď tedy pojďme do její rodné vlasti, do Guatemaly, která je flagrantním příkladem toho, jaké v Latinské Americe panuje násilí a jak se dotýká žen. Přestože má už zmiňovanou laureátku Nobelovy ceny míru, stále vykazuje jedny z nejhorších statistik ve vztahu k ženám. Připomeňme jenom to, že za posledních 630 let bylo v zemi znásilněno na 100 000 žen a jen velmi málo z těchto případů bylo nahlášeno nebo se řešily soudy. Problémem Latinské Ameriky, postavením žen v tomto regionu se zabývá reportáž naší redakční kolegyně Adriany Dergam. Už od začátku 19. století se Latinoameričanky hlásí o svá práva. I se zbraní v ruce se postavili koloniálním mocnostem ve válkách za nezávislost. A estas mujeres que lucharon con tanto valor como los hombres, incluso dieron su propia vida y la de sus hijos por lograr la libertad. Byla to právě malá, ale pokroková Uruguay, která jako první v Latinské Americe a 6. na světě dala už ve své ústavě z roku 1917 ženám volební právo. Dnes už má Latinská Amerika v parlamentech průměrně 22% žen, ale ani oni nemají na růžích ustláno. Sé que tal vez me cueste más, porque soy mujer. Porque siempre se puede ser obrera, se puede ser profesional o empresaria, pero siempre nos va a costar más. Argentinská prezidentka Fernándezová budí emoce už od svého zvolení v roce 2007. Mnohým její styl a zapálené projevy připomínají Evitu. I proto v ní kritici vidí populistku. Ani politická dráha prezidentky Kostariky Laury Chinchilli není bez trnů. Hned po nástupu do funkce řešila konflikt s Nikaraguou o sporná území u pohraniční řeky San Juan. Jedna 50letá politoložka chce kromě uklidnění vztahů se sousedem bojovat proti rostoucímu regionálnímu moru, pašeráctví drog a neuspokojivé situaci žen. Estamos respondiendo de manera más integral a la situación de las mujeres jefas de hogar en estado de pobreza y seguimos dando esa batalla de todos los días en contra de la violencia de género. 190 milionové Brazílii vládne už skoro rok Dilma Rousseffová. Vliv na zlepšení situace žen má podle ní i boj s chudobou, korupcí nebo reforma zákonů. Klíčem ale zůstává hospodářský rozvoj země. Brasil está jugando su papel central que se le ha reclamado en los últimos 20 años. Superprezidentka Dilma, jak jí Brazilci říkají, jde příkladem jako žena a lídr nejen zemím v regionu, ale poučuje i Evropu a Spojené státy. O país e outros países emergentes têm demonstrado nos últimos anos que crescimento, geração de emprego, aumento da renda e da produtividade são compatíveis com responsabilidade e equilíbrio fiscal. Současného vlivu a moci jsou si vědomé i další ženy v čele Latinské Ameriky. Estamos ante una gran oportunidad histórica por primera vez.
primera vez, ellos necesitan más de nosotros que nosotros de ellos. Seamos inteligentes. Význam Latinské Ameriky prudce roste. Desítky milionů místních žen ale dál strádají. Příslušnice menšin, domorodých etnik, ale i chudých a černošek sužuje bezpráví a diskriminace. V některých skupinách trpí násilím přes 2/3 žen. A i když počet viditelných političek a aktivistek přibývá, i Organizace spojených národů přiznává, že jsou změny posledních 20 let nesystematické a nedostačující. Adriana Dergam, Česká televize.